Prezident RF navštívil tulský závod Tula Želdormaš, který vyrábí speciální železniční techniku. Jsou to všechny ty servisní vozy, které se podílejí na kladení železniční trati, taktéž na jejich opravách a údržbě vis, podbíjení pražců a tak dále a tak dále. Byly doby, kdy v ČSSR jsme měli vlastní stroje, byť jednodušší, a strojní zařízení na údržbu kolejového svršku u drah. Hovořil jsem se dvěma odborníky. Jeden pracoval za dřevního socialismu a pamatuje si naše vlastní zařízení, byť tedy v tom jednodušším provedení. Druhý o něco mladší, co je v biznisu v uvozovkách jen 36 let, si myslí, že u nás byla vždy pronajímaná rakouská technika. Kariéra druhého se vesměs odehrávala již po revoluci. Toto je kanál Plesk a jeho moderátor Vladimír Franta. Přeji všem hezký dobrý večer. Prezident RF hovořil s místními dělníky a techniky. Řešili v neposlední řadě i jejich kvalitu života, platy a tomu podobně. Prezidentovi byla představena tulská železniční technika, kterou závod produkuje v průběhu posledních desetiletí. Zhlédl například čistící stroj, který z trati odstraňuje veškerý balast, místo něhož umisťuje pod kolej kvalitní štěrk. Prezident se podíval do kabin těchto strojů, které jsou vybaveny současným softwarem, přehlednými displeji, prostě moderní elektronikou. Jestli kompletáž strojů vyžaduje z několika procent zahraniční dodavatele, jedná se už prý výlučně o dodávky ze spřátelených zemí. Vzpomenutý tulský závod vyrábí pouze civilní produkci. Poslední slabinou jsou výrobní stroje, které jsou zatím dovozové, viz laserové řezačky. Putin deficit takového vybavení v RF považuje za problém klíčový, který je třeba odstranit v nejbližší době. Na setkání s personálem fabriky zdůraznil, že je třeba dosáhnout technologické nezávislosti RF, přičemž absolutní. Uvedl dále, že jen částečná náhrada vysoce technologické báze by bylo řešením naprosto nedostatečným. Putin řekl, že i kdyby RF lokalizovala u sebe v zemi výrobu výrobních obráběcích strojů z 90%, pořád je to nedostatečné, protože těch zbylých 10% může způsobit, že průmysl nedokáže produkovat potřebnou techniku. Netřeba ve všech oblastech na druhou stranu této 100% lokalizace. RF však musí kráčet ke 100% lokalizaci v těch výrobních oblastech, bez nichž to prostě vůbec nejde. Jedná se tedy o kriticky důležitou výrobu. Prezident si poté popovídal se zaměstnanci Tula Želdormaše o jejich pracovních a civilních problémech. Za Plesk dodávám, že ČSSR mělo firmu známou jako mechanizace traťového hospodářství. Různá zařízení vysvíše pocházela i odsud. Po revoluci si speciální stroje vesměs pronajímáme ze západu. Pokud někdo z posluchačů ví více, prosím, napište to do komentářů. Moc vás všechny zdravím a pozdravuji. Od mikrofonu se dnes loučí váš Vladimír Franta. PS. Lokomotivka Praha prý vyráběla až 2 lokomotivy denně, šly na export. Pokud také víte více, prosím vás opět o zpřesnění informace. Dík moc.